Chinga hoy. Je to tu. Máme přes 250 odběratelů, takže je na čase natočit vám Ask video. Mám tady dvě stránky otázek, na které se pokusím vám odpovědět. Já si je tady takhle dám. Nějak. Na svému desky. Aby mi to hezky drželo. Tak. Další ask udělám, až budu mít 400 odběratelů. Takže... A takhle mi to hezky drží, výborně. Ještě než začnu odpovídat, tak by měla odjet ta tramvaj přede mnou. Takže se posunu. A pak se pustíme do otázek. Jinak dneska byly dva live streamy, ta sledovanost teda jako nic moc na to, že to bylo live. Minule jsem vám o streamu řekl de facto 5 minut předem a ta sledovanost byla větší, než když jste to věděli den předem, s tím, že hodinu předem jsem upřesnil čas. Tak to je pravda, to bylo trochu zklamání, takže asi ty live streamy už dělat nebudu. Stejně tím, že končím s točením za jízdy, tak mě to aspoň tolik nemrzí, když ta sledovanost těch live streamů nebyla taková. Já vím, že to bylo na Facebooku, svým způsobem se vás snažím i trošku na ten Facebook dostat, protože a jelikož tam prostě budou ty příspěvky taky, no. Takže máme posun. Jinak jak jsem točil ty live streamy, tak jsem samozřejmě jezdil krásně pozdě. A zrovna když jsem netočil stream, tak jsem přijel na Bílou horu dokonce o minutu dřív. Mě to všechno krásně, i když mě třeba zastavil nějaký semafor, tak další dva mi krásně pustili a tak se to vždycky dalo nějak dohnat ten čas. Lidí už bylo taky míň, takže nezdržovali při nastupování. Takže to zrovna tak krásně šlo. Tak. Řízení do zapnutost trakce. Tak, zatažená roletka. No a co se stane, když rozsvítíme ještě tohle? To je blbý, co? To oslňuje. Tak to rozsvítím takhle, až jsem pořádně vidět, že jo? Takže, první otázka. Já nebudu číst, od koho to je, protože ty jména občas byly takový, že bych to ani nevyslovil, takže bez jmén, jo. Takže jenom otázka, odpověď. To, co nestihnu, dotočím pak v Radošovický. Jak funguje záchranná brzda? A jestli to natočím? Hele, dám k tomu asi to, jaký je rozdíl mezi záchranou a nouzovou brzdou v téhle tramvaji. Jde o to, že záchranná brzda neaktivuje, nemá funkční smykovou ochranu. Jo. To znamená, že se zaseknou kola a ta tramvaj de facto jak na saních prostě jede dál. Spadnou teda magnety, takže de facto brzdí jenom ty magnety a zvoní to. Když to nouzová brzda, tam mi zůstává aktivní ta smyková ochrana, takže ta tramvaj nemá tu tendenci jít do toho smyku, takže ty kola by se neměly zakousnout a klouzat, plus teda magnety a je to bez zvonku. S tím, že tyhle nové tramvaje, jak umějí softwarově počítat, jak je těžká a podle toho určovat, kolik půjde proudu do brzdy, jako respektive jak bude silná ta elektrodynamická brzda, stejně tak na trakci, tak jde o to, že ta tramvaj si to spočítá, aby to furt bylo stejný. Jo? Při tom bržení já v téhle tramvaji nepoznám, jestli mám 60 tun a jsem úplně plnej, 66, když jsem úplně plnej, dobře, anebo když mám 45 tun, když jsem prázdnej. Jo, prostě to nepoznám, ta tramvaj to umí softwarově upravit tak, že to brzdí a jede úplně stejně. S tím, že když dám nouzovou brzdu, tak kdo je prostě do
jde do těch brz, prostě ten proud, ta dynamika je silnější. Jo, takže tam jakoby obchází ten software, že když jsem prázdnější, tak i tak to pustí do toho motoru silnější proud, aby to brzdilo líp. Byla k tomu otázka, jestli o tom ví dispečing, neví. Samozřejmě je to v tachu, jako respektive v palubním počítači, takže po nehodě, když se stáhne tacho, tak je přesně vědět, co jsem dělal, ale aby se to online přenášelo na dispečing, že jsem zmáčknul záchrannou brzdu nebo nouzovou, tak to se nepřenáší. Jde o to, že je to víceméně zbytečný. Občas si ve smyčce trcnu do toho hříbku na tu nouzovou brzdu, protože je tam na kraji. A prostě když jsem tady u sedačky, stojím, nějak se otáčím nebo tak, tak si zadkem drcnu do toho hříbku. Jo, a to je naštěstí teda bez zvonku, to jenom bouchnu z magnety a zabzučí mi to. Jo, vlastnou světla, že to jde přes baterku. A o tomhle tom dispečing neví. Jo. Takže adaptační tlačítko, odpojovač, uzemňovač, k čemu je uzemňovač. Tady ho nemám, jak vidíte, to je v těch starých šitkách, tu tady teďka žádnou nemám, respektive to adaptační tlačítko. Jde o to, že odpojovač uzemňovače k tomu, aby se uzemněla tramvaj. Což samozřejmě nesmíte udělat ve chvíli, kdy máte prostě pantograf na trolej, jo? Jinak prostě těch 600 V koupíte na ferovku i vy přes tu páku. To uzemění se používá k tomu, že prostě na té tramvaji nebo v té koleji můžou být nějaký bludný proudy a vy tím, že tu tramvaj uzemníte, tak vlastně jakoby tím ty proudy ztratíte. Jo? Jde i o statickou elektřinu případně a tak. Prostě jde o to, že v tu chvíli tu tramvaj uzemníte prostě na zem, takže je bezpečná. Proto to nejde dělat, když máte na troleji pantograf. A k tomu je právě to adaptační tlačítko, aby to nebylo omylem, aby nikdo omylem prostě s tím nehnul, tak musíte zmáčknout to tlačítko a teprve potom dehnout tu pákou. To adaptační tlačítko je tam vyloženě opravdu jenom jako ochrana, aby s tou pákou prostě nešlo hnout ve chvíli, kdy si nejste 100% jistý, co děláte. Proto je tam i ten obrovský nápis, jo, že se nesmí manipulovat, pokud je sběrač na troli, jenom nevím, jak je to tam napsaný, ale je tam takový tam velký nápis, že prostě se jen to nikdo nečte, jo, ale ten nápis tam je. Když k tomu jdete, tak vás to prostě trhne do těch očí, takže je tam ta šance, jestli to někdo přečte. Prostě pravidlo je takový, že se to nepoužívá. Jinak uzemňovač je tady v 15. tadyhle nahoře manuální. Ukážu. Tadyhle. Má tam být tato krytka. Ty vole, tady schod, prdele, ty vole, hlavně, že o něm vím. Takováhle krytka. A se ztratila. Nějak záhadně, prostě tam má být takhle krytka. Teďka se to hodí. Jo. Takováhle krytka tam má být. Nějak se ztratila. Tadyhle se, tohle je na manuální stažení pantografu. Jinak uzemňovač má ta tramvaj tadyhle, já když to zmáčknu, tak je to softwarově pošetřený tak, že se nejdřív stáhne pantograf. Úplně to samý umí T6 a KTčko, takže když by náhodou někdo na ten adaptační hříbek šáhnul, tak ve chvíli, kdy zmáčknu ten hříbek, tak by měl jít pantograf dolů. Hromada lidí na to spolíhá v nadepu údajně, co nám říkali, já jsem to nikdy neviděl, ale prý na to prostě někteří spolíhají tak, že to zmáčknou, aniž by jsme dávali pantograf a spolíhají na to, že ten pantograf bude rychlejší než oni. Ale To jsem neviděl v životě, jenom to jsou nějaký povídačky o tom. Mělo by to ale tak fungovat, že by to jej mělo ochránit, ale nevím, já jsem nikoho neviděl to dělat takhle. Já když jsem na KTčku měnil stanoviště, tak prostě nejsem sebevrah a osobně se jdu podívat samozřejmě, že je pantograf stažený. Dále. Číslo tramvají. Dostal jsem otázku, jakou budu mít zítra nebo pozítří. Tramvaj, kým mám číslo. Ty tramvaje jsou každý den úplně jiný na těch linkách i na každém pořadí. Tato tramvaj
jezdí taky všude možně, takže číslo tramvají já vůbec jsem jen dopředu. Já číslo tramvaje de facto můžu vědět ve chvíli, kdy ta tramvaj vyjede z vozovny a pošlu si její speciální SMSku na speciální číslo a přijde mi odpověď, kde ta tramvaj je. A je tam i číslo té tramvaje, takže já třeba z domova vím, že odpoledne půjdu prostě na 22.19. Takže když je třeba když to není šejdrová, ale už je třeba v provozu, tak já si třeba v 10 pošlu SMSku ve speciálním formátu na to číslo a mně přijde odpověď, co to je za číslo tramvaje a já díky tomu třeba vím, že to je 15. Protože ve chvíli, kdy to je číslo 92 něco, tak je to prostě 15. A můžu jít do práce v saku. No jo, dneska ho nemám, protože dneska budem brznout večer a popravdě se mi nějak nechtělo do toho vlaku, kterým pojedu dneska posledním sakem v saku a bude zima, takže radši mám bundu, která je fakt teplá. Takže číslo tramvají nevím předem. Natáčení z kabiny, někdo mi dal na návrh natáčet tam ze zhora, protože pak je vidět ve fakt to pult, ale není skoro nic vidět tam. Hele, fakt nechci provokovat, rezistor má něco vyjednanýho ohledně jeho natáčení a já to prostě nechci mu nějak pokazit, nějak jeho pozici, kterou on si vyjednává, takže prostě točit nebudu. Ten nový směr toho kanálu na to, co jsem říkal, že prostě budou fotky na Instagramu, budou fotky na Facebooku. Možná se stane i to, že začnu fotit té trojky, že prostě budu na ten Instagram dávat každý den, co budu v práci, fotku tím, co jedu. Ještě nevím. Takže možná se tam objeví i té trojky, ale je pravda, že k tomu se moc nechci. Možná tam bude všechno ostatní, kromě těch trojek. A bude teda ten kanál, ten zpravodaj, plus ty Ask videa a tak. Takže tohle je ten nový směr, takže z kabiny fakt točit už nebudu. Maximálně tohle je povídání ve smyčce, čímž vlastně zůstávají daily vlogy. Jo? Rád bych ještě řekl, že mám rozjetý teda projekt Pražský život, kam teda už mám natočený něco jako initro, ale ještě to není úplně ono. Vypustím potom nějaký demíčko, o čem to celý bude. Ale mám ještě videa na kanále o realitě, tam už nějaký videa jsou tam moje názory jak na politiku, tak na různý kauzy, co se dějou a asi se začnu i víc věnovat tomuhle kanálu, protože kvůli tramvajákovi jsem tenhle kanál prakticky nedělal. Tyjo, ono to jde pomalu, ty otázky. Tak už pojedu. Čímž se dostávám, proč nemám rád té trojky, takže prostě kromě vzhledu, který se mi prostě nelíběj, tak je to i to pohodlí v té kabině, kde prostě, jak je to tam stísněný, nemá to klimatizaci, jsou tam takový pošahaný starý čudlíky a to všechno, prostě se v tom necítím pohodlně v té tramvaji. Jo? Zastaralost je jak technická, tak morální, prostě to jsou stroje, které prostě už vůbec tady nemají co dělat, to má být někde prostě v Charkově a tam si to má prostě do zrezivění jezdit, jo. Jakmile přijdou nějaký větší deště, tak tam na vás prší, jo, to je prostě, mlží se to, stěrače, jaký dělají rámus, občas to je něco neskutečného, no prostě starý lidi, když do toho nastupujou, tak do těch schodů se musí soukat, to hrozně zdržuje. Není vidět na ty zadní dveře, protože jak je to prostě skosený, tak jenom odhadujete. Ve chvíli, kdy za mnou zastaví nějaká tramvaj, jo, tak schodou konci třeba taky té trojka nějaká, tak prostě opravdu naslepu, vůbec netuším, jestli nastupujou do mýho vozu, nebo už do toho dalšího. Když je ta plná tramvaj, tak to prostě nevidím v tom místním zrcátku. A když mám prostě soupravu, tak vůbec nemám přehled do těch dveří. Vůbec tam není vidět. Takže to je vyloženě, člověk drží výstrahu a doufá, že ty lidi vypadnou dřív, než ty dveře začnou zavírat. Prostě to, že to nemá kamery a to všechno, to je prostě špatně. Jízdní vlastnosti, jo, je to prostě líný. Jo, bo prostě ty nový tramvaje, ty motory jsou prostě úplně jiný a jak na tu jízdu, tak na tu brzdu, ty starý tramvaje prostě dneska je člověk zíčkaný těma dvěma kráskama, jak jezdí, jak brzdí a tak prostě to chybí. No a protože já za 2 minuty odjíždím, tak to teďka tady zase ukončím a tyjo, jak já to stihnu. No tam mám potom dlouhou přestávku, takže
takže to snad natočím. Tam mám potom nějaký skoro 40 minut. Takže zbytek na Radošovický. No a jsem zpátky. Přitáhnu si své otázky. A ještě se koukám, posuneme. Než začneme odpovídat. Takže ještě moment. Jestli se posune ten přede mnou. Tak já zatím přečtu další otázku. Jo, někdo mi tam psal, že díky mně se něco dozví o trolejbusech. Ale sorry, já točím o tramvajích, ne o trolejbusech, jo? Nějak nejede, takže... Takže tramvaj a trolejbus, trochu rozdíl, jo? Ale... Takže to je jenom taková drobnost. A co tu máme dále? Jo, jestli nevadí tykání, nevadí, jsme na sociálních sítích, tak jako tam je spíš blbý se vykat. Vodoznak, Kinemaster, ten co je tady nahoře, tak bude. Jo, platit za tu aplikaci nějak jako teďka nebudu. Daily vlogy jsem říkal, ty budou, ale teďka to jde rychle. Ukázka funkcí řidiče. Když si najdete video představení 15.4 a myslím, že i u 15.čka alfa, ale u 15.4 si myslím, že jsem povídal víc o tom řadiči. Tam to je. Reklama na kanál, abych se nějak zviditelnil. Ale za reklamu taky nehodlám utrácet, tak říkám, já z toho těch videí nic nemám, takže proč bych do toho měl strkat nějaký peníze, že jo? Dělám to jenom jako takovou dobrovolnou akci. Už se posunul, tak zmizíme i my. Takže reklamu dávat nebudu, nějak se zviditelňovat, stačí, že budete dávat lajky a bude to tady mít sledovanost, tak to YouTube bude nabízet dál a můžete to sdílet vy, takže to stačí si myslím a jak říkám, ty odběratele každý den tam prostě nějaký naskáčou, takže si myslím, že jako asi v pohodě. A jak říkám, nemám tady reklamy, nedělám to za peníze, takže asi jako úplně do toho dávat peníze zatím nějak jako fakt nechci. Mám trošku jiný finanční priority. Takže, kdy se zvedá pantograf? Po zapnutí baterky? Ne, pantograf zůstává zvednutý. On spíš správná otázka by byla, kdy se sundává pantograf. Jo? Pantograf je furt nahoře, není důvod ho stahovat. Jsou nějaký daný důvody, kdy se pantograf stahuje, třeba když hoří, jo, tak se stahuje. Jo, u těch starých vraků, když se dělá třeba s brzdičem nebo tak, tak se pantografy stahujou, ale jinak není důvod ty stahovat, takže se nezvedá, on zůstává zvednutý. Jak často brzdím na všechny brzdy, naplno na magnety a tak dále. Ale aspoň jednou za měsíc, jo, zrovna včera. Zrovna včera jsem šel na obor 2 stupně, no. Vana, kdy měla klimatizaci, co vím, tak vany měly vždycky klimatizaci, co se sem dostali, takže tam zůstávají. Co se stane, když pustím řadič? Nestane se nic, protože jsou města a nechci kecat, jestli to je Brno. Nejsem se tím jistý, nějak jsem to neskoumal, ale jsou města, kde vlastně na ten řadič je potřeba mít furt tlak.
jo, aby ta tramvaj jela, ale chvíli opustí, tak tramvaj zastaví. Tak v Praze tohle není. Bylo doporučení od drážního úřadu, ale to je jenom doporučení a naštěstí to teda tak není, protože si nemůžu představit, tak celý den dnešní na ten řadič musím tlačit. To by fakt byla možná lepší noha. Ale nějakou chvilku se tady v Praze testovali Eva a taková žlutá tady jezdila, to bílá a tam se na něj tlačit prý muselo. Tak, v jednom videu jsem běhal po schodech, protože stála nad tou jámou a byly tam ty schody takový a vlastně furt jsem tam běhal a byl dotaz, proč jsem si jako nepopojil k vratům a potom si to obešel. Já jsem na to odpověděl, ale pro ostatní, tak jde o to, že v depu se nikdy nehnu, dokud si ten vlak prostě neobejdu. Jo, nikdy nevím, kdy mezi vozem někdo něco zapomněl, nebo je upřený žebřík z jedné nebo druhé strany, nebo prostě o záda, nebo cokoliv jiného, takže prostě já si nejdřív vlak obejdu. Nejsem línej přejít těch pár schodů, abych prostě měl jistotu, že se s tou tramvají prostě můžu hnout. Jo, a nic se nestane. Takže proto jsem to obcházel a jo, a proč jsem nenajel až k vratům, tak další věc je ta, že to, jestli ta tramvaj funguje, i směrovky, světla a tohle z toho, tak dělám co nejblíž depáku. Když popojedu k vratům, tak to depáci budou mít daleko. Takže to je spíš o tom, že aby nemuseli oni moc chodit. Zatah z linky z 26, ano, zatahuje se manipulačně z konečné. 26 jede z Hostivaře až na Divokou Šárku, tam se vyhodí lidi a překoduje se na manipulační jízdu do vozovny. Rychlost ze zadního stanoviště, jak se určuje, je to odhadem. Trochu se to učí na cvičce, kdy se dělá zpětný pohyb a někdo říká tu rychlost, která je na tom tachometru, takže se člověk jako trošku do boka vezme tu rychlost. Pak samozřejmě nad jámou se jezdí 5, tak když se jede dopředu, tak ta rychlost se prostě nějak dostává do toho boka a takhle při tom couvání je to prostě o odvadu. A jde o to, že prostě pokud to nebude zjevně, že jsem to pustil naplno prostě a rozjel se, tak jestli jsem jel 5 nebo 7, jako nikdo se na tom nemůže vozit, protože prostě já tam nemám žádný měřidlo, podle kterého se můžu řídit. Opravdu se jezdí jenom na odhad. Jo, takže prostě se jede pomaličku. Jestli se nebojím jezdit v noci, jako proč bych měl se bát jezdit v noci, je to úplně stejný jako chodit po ulici, nebo prostě já nevím co, tady v kabině jsem zamčený, takže tady je to v pohodě, navíc tady mám tísňový tlačítko, ve chvíli ho zmáčknu, tak tady mám hlídku do 2 minut prakticky, jo, je to, nějakou dobu jsem dělal taxikáře, několik let jsem dělal taxikáře, jezdil jsem vlastně de facto jenom v noci, málo kdy jsem jezdil přes den. Tady jsem aspoň zamčený v té kabině, takže vlastně jako nemám moc důvod se bát. Jestli bude nějaký sraz, ale teďka k tomu fakt jako není důvod. Ani jako těch fanoušků tolik není, teďka byl livestream a de facto jako ta sledovanost nebyla nic moc na ten livestream, takže nevím, proč jako bych dělal nějaký srazy. Možná někdy dám soutěž o osobní setkání, pokud vám teda připadám jako taková hvězda, ale zatím asi jako k tomu není důvod. Proč fasujeme píškalku? No. Je to jednoduchý, přes píškalku se dělají návěsti, jako jo? Že kdyby se stalo něco, bylo by potřeba sunutí, vlečení, tak píškalka se k tomu používá, dávají se návěsti, ale jde o to, že to je prostě D-půlka, píškalku mám mít u sebe podle předpisů. Jo, a takový bonus je, že když mi tam někdo spí, tak píškalka do ucha, jako kdo dělá, že spí po píškalce do ucha, tak to fakt jenom dělá, jo, a píškalka jako je fakt docela nahlas, takže. A rozdíl mezi elektricky ovládanou a rádiově ovládanou výhybkou, to bylo asi k videu, jak byl Pravodaj, tak jde o to, že na elektricky ovládaný vyhybce
si to musím já ručně přehazovat čudlíkama na panelu, kdežto na rádiovyvládané vyhybce se mi přehazuje pomocí Apexu automaticky. Jo, navolená vyhybka, takže je to pohodlnější, je to komfortnější, že bych jakoby... Je to komfortnější, nemusím mačkat tlačítka, jako jo. Takže se to dělá automatem. Když je to třeba nějaká křižovatka, kde je to do více směrů, tak tím, že mi to ovládá Apex, tak Apex ví, na kterou stranu pojedu a umí navolit dvě vyhybky za sebou. Kdyby to byla stejná situace na elektrické ovládané vyhybce, tak bych musel každou vyhybku vlastně dělat sám, takže bych musel přemačkávat tlačítkama rychle a tak, a když do toho ještě je potom sekce, tak potom, aby to byl člověk jako chobotnička. Dělalo se to takhle roky, já to vím, ale je to opravdu čistě o komfortu. Prostě rádiovládaná vyhybka se dělá přes Apex, je nahraná ta vyhybka, kam má jet, a když funguje, tak se navolí sama, když to na elektrické ovládané vyhybce si musím já sám buď to zablokovat vyhybkou 0, anebo vyhybkou 1 tlačítkem si ji přehodit na druhou stranu. Čistě komfortní záležitost de facto, no. Člověk žije na obou. A to bylo teda k Ask videím všechno. Až budu mít 400 odběratelů, tak natočím další Ask. Si myslím, že to budete mít za chvilku, schválně si to dáte do konce roku. A já na Silvestra ještě do konce roku, že ještě do konce roku můžu, nebo jako nemůžu, nebo můžu a nemůžu, to je jedno. Prostě mám nějaký videa takových těch krizovek, takže je toho už celkem dost, takže to potom bude asi docela dlouhý video. Chtěl bych ho do konce roku vydat, takže jestli dáte 400 lidí do konce roku, tak ještě na YouTube vydám. Na YouTube vydám ještě takovou tu kompilaci těch všech krizovek a momentů prostě z kabiny. A to je pro teďka asi všechno. Já to jdu zeditovat, abych tam přidal zvukový efekty, ty zvonečky. No a asi se jdu taky najíst, abych se taky trochu napapal. No a jedu na Bílou horu a zatahuju domů. Takže ahoj.